dneska večer do areálu zřícení hradu Brumov, který stojí na místech, které byly osídlené v druhé polovině 12. století. A někdy před polovinou 13. století byl zde vybudován zeměpanský hrad k obraně cesty Vlárským průsmykem. V současné době je hrad zavřen, takže se do něj nedostaneme. Půjdeme sem zítra ráno. Vstupné vypadalo velice solidně, takže si můžeme dovolit i do hradu vstoupit. Vlastně nacházíme na hradě Brumov. Zpočátku to byl nevelký hrad, jehož jádrem byla pravděpodobně hranolová věž. V roku 1256 byl doložen zdejší kastelán Smil ze Střílek. Střílky je další hrad, na který se půjdeme podívat, zřejmě i dozvíde dneska. Vidíme, že hrad je takto konzervován. Dějí se zřejmě i kulturní nějaké akce. V druhé polovině 15. století se hradu zmocnil Matyáš Korvín a od něj potom Brumov získal do dědičné zástavy uherský rod Podmanických. Bylo to od roku 1503. Takže prosím, jsme zřejmě přehradím. Vstupujeme do vlastního hradního areálu, který se nachází na nejvyšším bodě tady. Vidíme, že z hradu se dochovaly nějaké zdiva. Původní kamenná dlažba 16. století, odkryto v roce 2002. Tak. Dále hrad střídal majitele. V 16. století zřejmě v souvislosti s nebezpečím tureckých vpádů byl opraven, zesílen opevnění a vybudováno rozsáhlé opevnění předhradí. Tam jsme byli před chvílí. Z hradu se dochovala část paláce, to je možná toto, možná, že se také jedná o hospodářské budovy pouze. Když sem takto vstoupíme, tady vidíme možná pec. V roku 1621 se zbouřili podaní a za pomoci emigrantů hrad dobyli. V roku 1626 náležel uherskému rodu Forgáčů a roku 1659 bylo panství rozděleno na 5 dílů. A my se díváme na věže, které vyčnívají nad městečkem dole Brumov. Vidíme zde také kašnu. Půjdeme pokladně zaplatit. Jsme vstoupili do archeologicky zřejmě odkryté části paláce. Vidíme, že to vykopané ze země. Tamto místo, jak jsem se díval předtím, říkal jsem, že tam zřejmě byla pec, tak to byla takzvaná velká věž. Vedení majitelů hradu. Tak to je pro archeologické odkrývání studny. Dalších staveb. Tady takhle vidíme ještě dvě bašty nárožní. Jedna tamto ta je zřejmě čtvercová, tady ta je půlkruhovitá. To nově dřevem zastřešená. Tady se díváme po okolí. Tamhle vzadu, jak jsem říkal, teda to je byla hlavní hradní věž.
Nepcová a tady potom se rozkládá palác a toto jsme byli my ve Vlastnickovky paláce. A tady ještě takto vystupujeme na tu druhou baštu, který jsem hovořil, že také vyčínila nad městečkem. Oknem se díváme na baštu první. Druhým oknem na nějaké možná svátkové rybníky a do prostoru ven. Do té druhé bašty jsme došli takto. Palácem je vlastně vytvořen první patro. Potom s těma sklepama, jak jsme se dívali s těma erbama. Tady ten studij. Tamhle je ta studna, kterou jsem hovořil a kterou jsme si filmovali tohle, jak se odkrývala. Takže ještě jsem se teďka tady od pána doslech, že vlastně ten palác byl skutečně celý jenom vál dřevěný, ne dřevěný, takto hliněný, který odkryli a že tady byl král Karel IV., který hrad buď koupil nebo dostal od své matky a po své korunovaci roku 1334 odtud odešel a tam už další jeho kroky jsou známé. Tady prý v těch místech stávala věž, která byla 50 metrů vysoká, byla to strážní věž nad Jantarovou stopkou.